having no more tears. You know the verse I have for Randy Van Rouse. Ladislav Křížek je frontman metalových ikon Citron a Crayson. Tenhle metalový bohem je další z mých vrstevníků, se kterými sdílím životní pouť zvanou hudba. Oba jsme společně s desítkami dalších prošlapávali cestičku československé heavy metalové scéně na počátku 80. let. Kdykoliv se potkáme, nezapomene Láďa v nadsázce a s humorem jemu vlastním zahlásit, jak se mu ulevilo, když jsem v 90. letech opustil heavy metalovou scénu. Já mu oplácím stejnou mincí, když ho s láskou sobě vlastní oslovuji ty moje metalová jedničko. Vyrazili jsme za Láďou do jeho rodní Chloun a bylo to po těch letech příjemné setkání. Kamile. Nazdar Láďiku, ty metalová legendo. Čau. Ahoj. Jak se daří? No výborně, a ty vypadáš skvěle. Skvěle. No, teď jsi mi to vzal. To se tak říká za hradbama. To je hys dneska. Máš tady bazén? Vypustili ho, jsem říkal, kdyby si chtěl Kamil skočit z kovu, tak jsem vypustil vodu. Já zásadně lomeňáky. Tak jdem na to. Jeden metalový fanoušek na otázku, jestli zná Motorband, říkal, no jasně, Kamil Střejavka, to je druhý nejlepší zpěvák u nás, hned po Láďovi Křížkovi. Tak to musí být fajn, že tě ty fanoušci i po těch letech pořád vedou jako pěveckýho metalovýho krále. Co? Hele, jedničko. Já se s tím setkávám. Se ptá dvojka jedničko. Setkávám se s tím na koncertech a říkám, já jsem prostě obyčejný kluk prostě z vesnice, který dostal dar od Boha, aby dělal lidem radost. Ty jsi se aspoň pro mě teda zviditelnil poprvé výrazně po té, co jsi nastoupil Kvitaci. To bylo myslím v 85. roce, jestli to říkám správně. Hmm. Byla to pro tebe ta zkušenost s tím Vitacitem něco jako výuční list v oboru? Ne. Ne, vůbec, jo. A to bylo rychlý. No. Ne, výuční list v oboru byl Citron. To byla profesionální kapela. Ten Vitacit ti nic nedal teda, jo? No samozřejmě, že dal. My jsme se posouvali obrovsky rychle, já tam byl celý dva roky. A přišel ještě Dodo a už jsme šli od těch tancovaček spíš ke koncertní činnosti. A začalo se to posouvat, já chci se ptát těch králů, dráků a mnoho dalších věcí z Doležalem. Dostal si lano od Citronu, to byla v té době vlastně slavná zavedená kapela. Já jsem byl ještě za Vitacitu se na ně podívat v Žadci na Citron. No. A to jsme byli s Vitacitem na Fouklí, takže my to teď víme a teď to tady předvedeme a stejně nemáme konkurenta. Prostě nejlepší muzika teďko, jako náš to mládí je úžasný. Tak to má být. Ale já jsem to udělal ten Citron a teď jsem udělal toho Kvitu s tím Bartoněm a říkal, ty vole, to je Judas. Jsou naprosto, dá se říct, vyrovnaný lidi. Takový dva kytaristy jsem neviděl v jedné kapele. Hmm. A musel jsem tak jakoby sklopit hlavu a říct, je to marný prostě. Mají navíc než my. Jeden z těch nejdůležitějších lidí, který dělal to, aby měli opravdu navíc, byl Radim, že jo? Jak jsi se dostal do Citronu? Dostal jsi lano od kluků, od Radima, potažmo, nebo? Já se by viděl v tom Žaci, v tom Letňáku a musel jsem uznat teda, že Vitacit má ještě teda jako kus práce před sebou. Potom se mi zdál sen, že v tom Citronu zpívám. No a potom se ozval Paře s telegramem normálně. Poslal ti telegram? Poslal mi telegram. Jestli nechceš zpívat? Naspívat desku v Německu. No a s Citronem jste hráli v zahraničí vlastně v té době. To bylo ještě za komunisty, ne? Za komunistů jsme jezdili po celé Evropě. Na západě nás nikdy moc nechtěli, ale sem tam jsme nějak něco dostali. Ale my jsme jezdili Bulharsko, my jsme jezdili Maďarsko, východní Německo. Polsko. Že my jsme jeli kompletně turné po Polsku, že? A to Rusko to bylo neuvěřitelné. No a to mě zajímá.
Ale my jsme tam přiletěli, nacpali nás do limuzín, to byly ty Volhy veliký, a jeli jsme do Moskvy asi hodinu a půl. Tam jsme měli udělaný raut na takový seznamovací večírek. Jo. Tak tě upozorňuji, jsem tam normálně omdlel. Jsem tam přišel všechno ve stříbře. Všechno, na co jsi si vzpomněl, tam bylo. Do toho ty hostesky. Já jsem myslel, že vidím nějakou bídu. Žádná bída se nekonala. Já jsem takovouhle recepci neviděl ještě v Česku. Dopojeli jsme celý Rusko, letadlem jsme lítali, my jsme měli super komfort, špičkový hotely, dobrý jídlo, všecko. Jsme přijeli někam na koncert do nějakého města, který nebylo nějak veliký, v Rusku prostě nějakých 100 000 lidí, nic není, to je vesnice komu. A jako bylo tam normálně jedna židle vedle druhý na tom hřišti. A já tak na to koukal a říkám, co tady ty židle dělají. To jsem tam vylez normálně. A tady jsem viděl asi prvních 10 řad oficírů s těma medailema, s těma čepicama. Tak první řady. Vězal amok. Já jsem se otočil zpátky po ty bubny, začal jsem se chechtat. Jo. Ten Radim od začátku byl velmi schopný manažer. Odnes si z té jeho práce pro tu kapelu, pro Citron něco s sebou na tu tvojí solovou dráhu? Všechno. Všechno. Člověk má svý plusy, má svý minusy. A jeho zupem času vím, že by Krejson neznikl v té podobě, kdybych nedostal tu průpravu u Radima. Po odchodu z Citronu si v roce 89 s Jardou Bartoněm založil svůj solový projekt. Nebo ses vydal na solovou dráhu Krejson. Vlastně celou tu tvoji solovou dráhu na startu úplně vlastně produkoval Honza Němec. Stojí on vlastně za tou tvojí solovou tvorbou? Významně. Významně? Velice významně. A jak jste se potkali? Nebo jak jsi na něj vůbec narazil? Byl ti doporučen? Nebo on si tě vyhledal? Já jsem měl v 87. zpívat do Hanoveru do anglického Radagasta. Přijel jsem do toho Hanoveru a tam stála kočka a měla takhle nad sebou ceduly Láďa. A měla Dingo, botičky za 400 dolarů. Značkový věci prostě. Křiváčka, levisky, vlasy hele, naundulovaný černý. A hello, my friend, já říkám do prdele, co se to tady vlastně děje? Přijdeme před to nádraží, je tam 5 kilo Gabriele Bílý. Ne? Jak se máš, how are you, my friend? Tyhle, normálně jsme jeli do toho Hilde zájmu, to bylo za Hanoverem, jo. Krásný studio, prostě obrovský. Jsem tam přišel, to se opřilo ten půl, říkám na Honzu, on je Čech, vlastně uměl česky. Tak jsem tady. On říká, víš, o co se opíráš? A říkám, no o pult, o Horizon. Jsem ještě neviděl, on říká, tady na ten pult natočila Abba Waterloo. A když jsem mu řekl, jestli chce dělat Krejson, tak on do toho šel? Ve chvíli, kdy jsi s tím takhle vyšel do světa, tak to absolutně zastínilo všechno, co tady na té heavy metalové scéně dosud vzniklo. Řídil jsi ten celý tenhle ten produkt jako sám? Sám. Ty sám? Sám jsem si navrhl injekci, sám Anděla s červenou hvězdou, nosítka a sám jsem si postavil a namaloval i tu scénu. Kde ty si bral vlastně inspiraci pro celkovou image tohodle monumentálního v té době nevídaného projektu? Kde jsi jako čerpal? Samozřejmě ta inspirace přicházela ze světa, že jo? Viděl jsem, jak Ronnie James Dio má pyramidu a o toho jsem věděl, že to divadlo, že je to takový něco navíc, co ty lidi jako baví. Na těch VHSkách tam jsem viděl, co lidi baví a jak bych si to já představoval. A měl jsem štěstí, že v Lenešicích prostě zrovna opravovali podlahu Sokolovně a já jsem tam tu scénu mohl postavit. Sehnal jsem lešení, namaloval jsem si to v tom strojárnu, namaloval, spočítal, jestli to uneseme, tohleto podlážky. Dal jsem dohromady to pódium a přijel malíř a já mu vysvětloval, jak tam chci, víš, jak měl Dio takový ty kameny. No. Tak jsem chtěl hrát prostě z kamenu na těch plátnech. A přišel a měl barvy sebou a všecko a namaloval mi tam takovýhle oblázek. Ne? A já říkám, já bych potřeboval takový hranatý s těma vystínovanýma rohama. On říká, no tak když víš, jak to chceš, tak si to namaluj sám, ale už jsem jel jako. Jo. Potom jsem to natíral lakem, ty varano, vystínoval hadrama, já byl celý od barvy. Najdi, rychle najdi, to si je.
Na začátku to vypadá všechno dobře a jde to nahoru, potom to začne stagnovat a potom to přirozeně jde dolů. Najednou jsem viděl, že ten můj sen, který se mi povedl, aspoň na chvilku, prostě jeli jsme haly, jo. Najednou přišly prostě kapely, které byly spíš houseový a začalo disco. Jo, začalo disco a ten heavy metal vlastně, Metallica šla domů. Že? A začal jsem vlastně pracovat na jiných produkcích, jako bylo třeba se Svěceným deska, jako byly Bambini de Praga, třeba Koledy. Hmm. Měl jsem tam duety s Karlem Gottem, Vondráčkovou, Machálkovou. A do tohohle období spadá i Damiens, což byl projekt s tvým brachou. Ten přišel potom. Ten rock'n'roll se jakoby nevozejval. Jako Karel se říká, hele, ty máš bráchu, jsi nikdy nic lepšího nevymyslel. Odjeli jsme turné s Leonkou Machálkou, se Svobodou, a odjeli jsme ho i s Karlem Gottem. To mám tě rád, každé ráno víc než dřív. Mám tě rád, každé ráno víc než dřív. Mám tě rád, za každý úsměv, čím dál víc. Mám tě rád, štěstí je v nás, já vím. Tak se mi líbíš nejvíc. A co na to říkali ty metalový fans? Mně to bylo v zásadě úplně jedno. A byly nějaký reakce? Nebo? Byly. A nebo to brali, jak to šlo? Tak pár se jich samozřejmě otočilo. Jako pár jich zapšklo, samozřejmě ještě teď křičejí ma Damiens. Ale v zásadě se, jak to říká Aleš, prostě Brichta, přištěkaj karavana, jede dál. Ty jsi vlastně přišel zase s vlastním nápadem, ideou, že uskutečníš velký comeback Crazonu. A měl jsi v plánu vlastně postavit mezinárodní Crazon pod záštitou světoznámého producenta Chrise, pomož mi s tím jménem. Sangarides? No. My jsme chtěli udělat Crazon, to už je 5 let, 6 let. Jakou roli v tom hrál ten producent? Vybereme dva producenty, prostě, který dělali s Judas Priest. Chris dělal solovou desku Dickinsona, dělal i solovou desku od Judas Priest Halforda a že hlavně produkoval Painkiller. Tak jsme přijeli za ním do té Anglie a tam jako můžu říct, že jsem cítil, že jsem tam, ta hloubka, říká, víš co držíš v ruce? Říkám, Gold Top. To je kytara Garyho Moore. Najednou jsem to tam viděl, najednou jsem to cítil, najednou jsem viděl, že dělal Thin Lizzy. A když jsem se s tím potom setkal, on mi to všechno vyprávěl, a on říká, víš, jak naspíval ten Painkiller? Painkiller! Říkám, hadej, vem si žvejkačku, Robe, to bude lepší, to bude znít líp. Painkiller! Jako fakt. Takže tam jsem se dověděl opravdu takový šmakulády. A on mi říká, Lado, a já jsem ho měl moc rád. A na Silvestra mu posílám prostě, když si je prostě všechno nejlepší do nového roku a tohle. A on 27. nebo kdy ledna umřel. Tam si se zblázním, ty, a říkám, to není možný. Byl úžasný a je to škoda, že umřel, protože nikdy jsem neslyšel ten zpěv tak nahalený a tak konkrétní. To byl úžasný chlap. No a ta jeho smrt teda nějak zásadně ovlivnila to, že ten comeback si dal k ledu, nebo co já, v tom bylo? Já jsem odešel do Citronu a myslel jsem si, že by mohly dvě kapely fungovat spolu, což bylo velice... Radim si myslel něco jiného. Bylo to velice naivní, jo. Opravdu. A jako já jsem měl tendenci, jako jsem tam s tím Crazonem, udělat pár kšeftů, ale nebyla vůle. Jaký to bylo po tolika letech vstoupit po druhé do stejné řeky? Raději mi volá, že prý bude dělat muzikál a že by se mu líbilo, kdybych tam zpíval. A já jsem říkal, já budu zpívat muzikálu, jedině když ho napíšu já. Když jsem přijel, tak jsem vlastně zjistil, že Citron už není. Že Raději zůstal sám, že ho chtějí vyhodit. Aha. Že ty tři kluci, co tam byli, prostě se rozhodli, že se Radima zbaví. Takže jsi přišel do chvíle, kdy to bylo v rozkladu? Ne, já jsem zjistil, že po mně chce, abych zpíval v Citronu. To jsem prostě věděl, že když něco řekne, tak to tak bude. Mm-hmm. Že to není žádný tlachal, ale že když řekne, prostě uděláme dobrou produkci, tak bude mít prostě na to, aby to bylo v televizi, aby to bylo v rádiu, aby to bylo všude tam, kde je potřeba, aby to mělo smysl. To udělali rebeli rebelů prostě. A jako tam už máš na starosti dělat jenom to, co umíš. Kouzla v hodou
připravujete třeba nové věci po odchodu toho Radima? Bohužel se do toho nebeského báru. Bohužel už se to zaseklo. A bohužel jsem i zaslech, prostě jak mladý říká, že to bez táty nemá cenu. A já mu říkám, že ne, že se zbláznil, že táta by to chtěl, ale je to na takovém zvláštním mrtvém bodě. A protože ty koncerty jsou krásný, s Taniou zpíváme Schoulenou a zní to fantasticky, jako Krásku a Radegast. A Tania je úžasný človíček, jako z toho je hrozná legrace. Taniu mám moc rád a mám rád i kluky, Pavla, všecky technika, všecko. Hele, když se podíváš na ten koncert, tak máš pocit, že všechno je v tom nejlepším a ještě lepším pořádku. Ale ten Radim je pryč. Aďo, jaký je tvůj soukromý žebříček nejoblíbenějších alb? Planetárium od Necká. To prostě byla zlomová deska. Já to poslouchal furt dokola a líbilo se mi, jak to Vašek naspíval. Bylo to fakt hezký. Myšík je pro mě taky obrovská veličina. Ty jeho solový nebo ETC? Všechno prostě od Vlády mám rád, jo. Jako Michal Pavlíček a Radim Hladík, prostě to byly pro mě a jsou doteď jedni z nejlepších kytaristů tady u nás. Jako co se týče těch prvních věcí, tak zlomový byly Slejdy, jako Nazareti, Slejdy, Sweet a potom samozřejmě Purple, to jsou Riáši. Jedna deska za druhou od těch Purple, jako jo, Stonebreaker, Machine Head, prostě všechny ty desky, Halford samozřejmě, to je prostě Judas, to je prostě klasik. Z těch českých kapel se mně líbil ten Motorband, co si naspíval, o tom jsme se vůbec nebavili, ale to byla podle mě úžasná produkce. Jako ten zpěvák, říkám, hele, tyjo, to by mohl zpívat u Saxonu, ty. Říkám, já se tě neznal, jako. Když potom jsme dělali Poslední den si má, a to bylo ze Zlatýho chlapce, Poslední den si má. Jo. Poslední den si má. Říkám, ty hele, zavolejte Kamilovi, jestli bys Ančouka nenaspíval ty vokály. A Kamil přijel do Smetanovýho divadla a zpíval Poslední den s Ančou, ne? My zpívali spolu ve třech, ty vokály. No, tak jsem si nakonec s Kamilem zaspíval. To už je ale strašně drahně let, ne? To už je hodně drahně let, 91, 92. Co se týče českého big beatu jako takového, tak tam samozřejmě jsem miloval Arakain. Jako na ty jsem jezdil na Barču, prostě jsem zpíval už u Vitacitu, ale prostě jel jsem na jejich koncert, že by se strašně líbil, že tam byl Aleš. I ten Toužimský, že jo, je úžasný. Jako jsem si říkal, kolik je tady opravdových hlasů, který bych mohl zařadit mezi zpěváky. Z těch big beatových zpěváků, prostě mezi ty nejlepší, prostě patří Kolář, Střihavka a Bárta. Měl jsi v té době, když nám bylo něco málo přes 20, měl jsi nějaký pěvecký jako ikony, které tě inspirovaly, nějaký vzory? Dylan. Jan Gillen z Deep Purple. Samozřejmě Coverdale. Zaregistroval jsi někdy Grahama Bonetta? No samozřejmě. On i vypadal imidží tak, jako takový playboy. On se postříhal a vzal si brejle. Postříhal, vzal si ty sluneční brejle a patku měl nějakou. A Blackmoor tam omdlel normálně před natáčením videoklipu. Tam omdlel. Co třeba Halford? Ne, tak to je naprostá ikona. Jo? No jasný, ty Judas Priest, ty v podstatě, to už jsem byl u toho Citrónu. To prostě jsem přijel po turné. Já jsem si biftek s Arolkama, takhle jsem padl na to letiště a díval jsem se prostě na Judas Priest. To byla inspirace veliká. Chtěl bych říct, že děkuju fanouškům a děkuju životu, děkuju Bohu, že mi dal talent a že jsem mohl udělat lidem radost. Jak já říkám, já jsem se narodil proto, abych zpíval lidem a dělal radost. Vláďo, my dneska jsme na festivalu Sacka, kde budeš hrát s Citrónem. Jsou pro tebe po téměř 40 letech ty koncerty rutinou, anebo se těšíš na každý? Tak těším. Máš třeba nějaký koncert, na který do smrti nezapomeneš, který se ti fakt vril do srdce, do paměti? Ty první Radegasty, první Anděl na útěku, že jo, Fadeout. Fadeoutem jsem začínal, že jo. Jsem byl za tu tyč s tím pláštěm. Prostě se nám to povedlo, jako. Je to krásný, že dva mladí kluci, kteří chtěli zpívat a dostali ten dar od Boha,
aby dělali lidem radost, že se nám to povedlo. Ale ty už mluvíš jak dědeček, ještě jsme neskončili, to je v pořádku. Máš nějaký koncert, který jsi viděl jako fanoušek, který tě rozsekal? Tak byli to Maiden v Budapešti, to prostě když jsem viděl... Jezdil jsi do Budapešti jako všichni, do Maďarska? Já jsem jel a říkám, uvidím Dickinsona jako jo. Bylo to poprvé naživo, co jsi viděl západní nějakou kapelu? Jo. Kterou si měl jako... A vylezli bedňáci a byli voháklí, takže si všichni mysleli, že přišli Iron Maiden. Jo, jo. Takový ty tištěný trička, víš, s tím jejich Edim prostě, jo. Západ. Ne, a potom přišli a to byl fofr, protože takový aparát jsme neslyšeli, že jo. Ale úplně největší zážitek vedle Scorpions, ze který jsme hráli v Bratislavě s Craysonem, tak byl jeden z největších zážitků, byli Judas Priest. Jako to Halforda vidět v práci, ne na videu, ale v práci. Jak to máš ty, moje jedničko, s rčením sex, drogy, rock and roll? Jak to má Láďa Křížek? Je to těžký, protože se pohybuješ v prostoru, kde je to ďábelský, že jo? Jako, jakmile se ožereš, nebo jakmile máš drogy, tak to už Petr Janda říkal, po třetím panáku a čtvrtém pivu jsou všechny princezny. Dneska prostě mám jasno v hlavě, ale to si myslím, že je cesta každého člověka, říct si prostě, co je jeho prioritou, že jo. A experimentoval jsi někdy s drogama? Ne. Nikdy jsi to neskusil, jo? Ani s lehkejma, jako? Tak Mariánu jsme si zakouřili, jak jsem se potom chechtal, ale to bylo jednou, dvakrát za život. A nezapomínal jsi texty třeba? Já to nekouřil, když jsem zpíval. Je takhle. Vůbec. Je... Předtím, ne až potom. Ne, to bylo akorát v Rusku, tam přivili z Gruzie. Z Gruzie Mariánu ani nevěděl, co to je, a říkal, ty vole, pozor, je silná. Já jsem se motal, jsem vylez na balku, jak jsem se otočil, doma jsem měl hlavu dolů a nohama nahoře. Vůbec nevím, co se se mnou dělo. Říkám, no peklo, jako jo. No ne, no tak to jsou věci. Hele, já jsem měl problémy s alkoholem, jako každý ten rocker. Už každý den jsem byl nalitej, no, ale nebylo to tak, že bych skončil někde v léčebně, ale jako... Uvědomil jsem si, když mi sebrali papíry, že to takhle asi dál nepůjde.